Ústavní soud odmítl stížnost lobbysty Ivo Rittiga proti usnesení Pražského městského soudu. Ten mu nedovolil rozšířit žalobu na nadační fond proti korupci. Rittig požadoval, aby fond nezveřejňoval záznam z tiskové konference z února roku 2012. Instituce ho prý poškodila, když prohlásila, že je spojený s kauzou předražených jízdenek dopravního podniku.